Krásný den. Liberecký kraj hostil 9. ročník letní olympiády dětí a mládeže. Jednalo se o největší sportovní akci v našem regionu v letošním roce. Průběžně jsme vás o tom informovali a v krajském magazínu si to teď všechno ještě jednou shrneme. Ve dnech 23. až 28. června proběhla v Libereckém kraji letní olympiáda dětí a mládeže, které se zúčastnilo téměř 5 000 talentovaných sportovců z celé České republiky. Své výpravy tu mělo všech 14 krajů. Liberecký kraj v roli hostitele a koordinátora musel zajistit všechno od dopravy, ubytování a stravování sportovců přes medailové ceremoniály až po doprovodný program. Soutěžilo se v 19 disciplínách. Byla to například atletika, cyklistika, judo, fotbal nebo stolní tenis, letní biatlon, volejbal a další. Následující dny už byly především ve znamení sportu. Jednotlivé disciplíny umístil organizační výbor do Liberce, Jablonce nad Nisou a třetím olympijským střediskem se pak stal Bedřichov. Většina mladých sportovců se účastnila olympiády vůbec poprvé. Všichni z nich se ale sportu věnují dlouhodobě a velká část pak na vrcholové úrovni. Na olympiádě soutěží reprezentační týmy jednotlivých krajů. To znamená, trenéři sportu v daném kraji vybírají ty nejlepší závodníky, aby se tady mohli potom představit. Celou olympiádu doprovázelo velké horko. Teploty překračovaly 30 a náročné to měli především ti sportovci, kteří museli běhat a rozhodující pro ně byla rychlost. I přesto ale podávali maximální výkony a vždy bojovali až do poslední chvíle. Je hrozný vedro, což je trochu jako na nic, ale je léto. Já se běžel skoro celou cestu po sluníčku, ale fakt hrozný. A jinak závod, střelba dobrá. Včera se mi to moc nepovedlo, ale dneska si věřím. Nejpříjemněji bylo asi plavcům, kteří své síly poměřili v libereckém bazénu. O medaile se tam navíc poprali i žáci se sluchovými vadami. Souběžně s letošní olympiádou totiž v Libereckém kraji probíhaly také celostátní hry sluchově postižených a právě plavání byla jedna ze 4 soutěžních disciplín. Dál se pak žáci speciálních škol účastnili také atletiky, malé kopané a basketbalu. Mezi jednotlivými turnaji a závody mohli sportovci navštívit některá zajímavá místa v okolí a nebo šli fandit svým kamarádům. Divácky zajímavá byla například i zmíněná speciální street artová soutěž, jejíž finále proběhlo na náměstí doktora Edvarda Beneše v Liberci. Zadání bylo stvárnit na plochu 2x2,5 metru nějaký v podstatě kus umění na téma sport. Medaile a trofeje pro vítěze letní olympiády stvárnil Filip Lukavec, student střední umělecko-průmyslové školy sklářské v Kamenickém Šenově. Předávací ceremoniály se konaly na více místech, stejně tak jako doprovodný program, který sebou přinesl řadu tanečních a hudebních vystoupení. Myslím si, že sami vidíme, že tady na náměstí to žije a to je skvělá zpráva. Když se děti hýbou, myslím si, že to je naše skvělá budoucnost. Vítězem letošních 9. her se nakonec stala Praha. Druhá skončila výprava ze Středočeského kraje a na 3. místě se umístil kraj Jihomoravský. Domácí sportovci z Libereckého kraje ale podávali také skvělé výkony. V celkovém pořadí vybojovali 5. místo. Na olympiádě získali 11 zlatých, 16 stříbrných a 10 bronzových medailí. Bylo to hodně zajímavý tím, že vlastně se nevědělo, jak to dopadne do konce, takže vlastně jsem musel bojovat vlastně až do konce. Myslela jsem si, že na tom budu hodně špatně, protože to vedro pro mě je hrozný. No. Kromě orientačního běhu excelovali reprezentanti Libereckého kraje také například v atletice, stolním tenisu, plavání, letním biatlonu i v dalších disciplínách. My jsme dosáhli něčeho, co ještě nikdy jsme dosáhli. 5. místo v celém celostátním pohledu. Vždycky jsme byli 10., 11., minulou letní olympiádou 9., tento rok 5. Za mě velká spokojenost. Rozpočet olympiády byl 35 milionů korun, přičemž kraj se na této akci podílel 15 miliony. Myslím, že to byla olympiáda úsporná, že jsme nedělali žádné zbytečné věci, nestavili jsme žádné nové sportoviště, využili jsme sportoviště, které jsou tady v kraji k dispozici a které byly skvěle připraveny. A tady chci moc poděkovat všem svazům, všem dobrovolníkům, všem lidem, kteří se o jednotlivé disciplíny starali, protože myslím, že to bylo na úplně profesionální úrovni.
Sportovcům skončila olympiáda, ale i školní rok a stejně tak jsme i u konce našeho pořadu. Přeji vám krásné letní dny a u dalšího dílu Krajského magazínu se těším zase ve středu.